Na pravidelné akce pro nejmenší děti si v Hrobcích a Rohacích již lidé pomalu zvykli a každý z programů má vysokou návštěvnost. Nyní se vedení obce snaží zabavit také dospělé. Další takovou akcí byl maškarní karneval pro dospělé. K tanci a poslechu hrála skupina Kadet a na nedostatek zájmu si nemohli hudebníci stěžovat. Vstup nebyl omezen maskami a řada lidí přišla tak říkajíc v civilu. Přesto se na parketu moderního kulturního domu potkali Beruška, včelař, pankeři, Playboy Zajíček, Anděl, Barack Obama s manželkou, Šejk a řada dalších zajímavých masek. Podle slov starosty Luboše Matka hodlá obec v zábavě pro děti i dospělé pokračovat a vymýšlet zajímavé kulturní akce v sále kulturního domu a v létě i venku.